Je to místo jako žádné jiné. Nabité zvláštní energií, místo s neutuchající touhou tvořit. Kreativita, talent a podnikavost tu ožívají v hodnotách, které mají smysl. Společně tvoříme lepší místo pro život. Přijďte a zažijete jedinečný pocit, že sem patříte. Jsme Zlín. Město nekonečných možností. Tak já myslím, že lépe jsme začít nemohli. Vítám vás, dámy a pánové, na úvodní tiskové konferenci 63. ročníku Mezinárodního filmového festivalu pro děti a mládež ve Zlíně. A dnes začneme trošku netradičně. Já nejprve samozřejmě tradičně představím mluvčí, kteří přišli, jsou tady v hojném zastoupení. Jsem rád, že tu je hejtman Zlínského kraje Radim Holiš. Dobrý den. Dobrý den. Myslím, že můžete přivítat krátkým potleskem. Primátor statutárního města Zlína Jiří Korec, vítejte. Milan Adámek, rektor Univerzity Tomáše Bati, dobrý den. František Červenka, výkonný ředitel a předseda představenstva kovárny Viva. Výkonný ředitel ČTD Petr Koliha, dobrý den. Výkonná ředitelka Zlín Film Festivalu Jarmila Záhorová. Umělecká ředitelka Zlín Film Festivalu Markéta Pášmová. Prezident Zlín Film Festivalu Česmír Vančura. No a jako hosté Markéta Hladíková, náměstkyně primátora, vítejte, dobrý den. Pavel Nový, budoucí držitel Zlatého střevíčku, který převezme večer. A Milan Krupička jako jednatel Zlín Film Festivalu. Tak a teď přichází to netradiční, protože než začne samotná tisková konference, tak bych poprosil Markétu Hladíkovou, Pavla Nového, jestli můžou předstoupit společně také s Česmírem Vančurou, paní Záhorovou a pana Krupičku. A to už by mohlo být. A pana primátora samozřejmě, víte, já jsem na vás zapomněl, pane Korce. Tak tady, jestli můžete, aby na vás bylo hezky vidět. Tady, takhle, tady, jestli můžete. Pavle, já jsem to splet, já se omlouvám. To, teď jde o předávání smlouvy, tak to jsou... Ono totiž to bylo tak, že k podpisu těch smluv došlo mezi jednateli Zlín Film Festivalu a Zlínského kraje tedy už před chvílí a teď se slavnostně bude předávat. Takže... Městem Zlín, ne Zlínským krajem. Městem Zlín, ne Zlínským krajem. Já sedím, pane Krove. Pardon? Městem Zlín, ne Zlínským krajem. Městem Zlín, tak. Já sedím, nepředávám. Takže teď už můžete předávat. A je to. Tak, gratulace. Tak, to je ta slavnostní chvíle. Je krásné, že pamatujete na kameramany, fotografie, protože je dobré to zvětšnit. Děkujeme moc krát. Já se omlouvám samozřejmě Martině Hladíkové, že není Markéta. Myslím, že se mi podařilo splést úplně všechno. Škoda, se to nedá zopakovat, protože to bylo živě, ale tak spěcháme, jak tady zaznělo. Nemáme čas, takže začneme tím, že teď už to, co většinou umím, protože už si to pamatuju z minulých ročníků, a to je ta úvodní tisková konference, právě začíná. Zlín Film Festival 1. až 7. června 2023.
Genuinely an accident, but she swung first, we all saw that. Tak to bylo v krátkém sestřihu to, co nás vlastně v příštích 7 dnech čeká. Já teď poprosím o úvodní slovo Česmíra Vančuru. Děkuju. Dovolte, abych vás... Dnešní zahajovací tiskové konferenci dneškem vlastně začíná to s úročením vlastně té naší téměř celoroční práce. Věříme, že letošní festival je dobře připraven, čeká nás 7 dnů přehlídky výběru ze světové kinematografie filmů pro děti a mládež, ale samozřejmě i spoustu dalšího doprovodného programu i Industry, který doprovází ten festival. My se moc těšíme na naše publikum, na naše návštěvníky, věříme, že to společně zvládneme. Máme nejenom, myslím si, připraveno spoustu krásných akcí, ale máme i skvěle připravené město. Takže viděli jste sami, před chvilkou jsme si předávali dohodu s městem, která se týká další let spolupráce. Je to pro nás všechno moc důležité, abychom byli obklopeni partnery, s kterými můžeme připravovat festival, a věřím, že každý z vás si tam najdete v tom našem programu to, co vás bude bavit a to, co vás bude zajímat. Přeji ještě jednou jménem celého festivalového štábu a celé té velké komunity lidí, kteří se na přípravě festivalu podílí, dobrý festival a krásných 7 dnů ve Zlíně. Děkuji Česmíru Vančurovi. O slovo teď poprosím hejtmana Zlínského kraje Radima Holiše. Krásné ráno, dobrý den vám všem. Vážený pane Vančuro a všichni z organizačního týmu, děkuji vám moc, že jste do toho zase šli a zase s plnou silou. Jsem rád, že se letos podpořilo a podařilo vlastně propojit to území, o kterém jsme se tady vždycky bavili. To znamená, vyjede už i filmový vlak, budou jezdit filmové autobusy územím. Věřím, že se tak připojí řada lidí, kteří předtím na festival cestu nenašli, takže
území našeho Zlínského kraje by mělo festivalem žít, nebude to samotné jenom město Zlín. To je pro mě, pro hejtmana, velmi dobrá zpráva a věřím, že i pro ten tým, který to neměl úplně jednoduché připravit, to bude další impuls tomu, jak Zlínský festival a Zlín Film Festival dostat do celého kraje. My jsme se na radě dohodli letos, že podpoříme finančním částkou 3 miliony korun, což je rekordní částka filmového festivalu. Tím vlastně tento festival se dostal na prakticky top úroveň podpory kraje v rámci festivalu a věřím, že všichni ocení nejenom filmy, ale samotnou organizaci, o které ještě budou mluvit určitě kolegové. Přidám ještě krátce sportovní okénko. Letos to vyjde. Vypadá to, že nebudu ležet v posteli jako minulý rok, takže se těším na tu desítku. Doufám, že vás přijde hodně fandit. Přijďte se podívat na ty výrazy běžců. Teď jsem to někomu říkal, i když jsem vážný, tak se raduju, prosím vás. A věřím, že jak jsem teď viděl všechny z vás, kteří jste se hezky dívali na ten úvodník festivalu, tak z těch výrazů bylo jasně vidět, že se máme na co těšit. Přeju krásný festival, užijte si to a děkuji organizátorům za spolupráci. Radim Holiš, děkuji. Jiří Korec, primátor statutárního města Zlín. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Já jsem moc rád, že se potkáváme opět zhruba po roce. Jak už bylo řečeno a jak jste na začátku viděli, my jsme se jako Rada města Zlína rozhodli s požehnáním zastupitelstva města Zlína, že zvýšíme podporu festivalu a s tím pádem se dostává festival na částku 8,5 milionu ročně na podporu města Zlína, to znamená, ta podpora je o milion větší, než byla v předchozích letech. Věříme, že ta spolupráce do budoucna bude stále minimálně na tak dobré úrovni, jako byla doteď. A samozřejmě se snažíme festival podporovat i navíc ještě službami, které jsou například z našich městských společností, jako je technické služby Zlína a podobně. Já jsem na tom velice rád, že tady festival ve Zlíně máme, protože opravdu je to pro nás jeden z klenotů ve Zlíně, s kterým si můžeme pyšnit. Věřím tomu, že i z festivalu se bude dařit dále hledat partnery a všechny, co zajišťovat kompletní organizaci, protože samozřejmě je to s každým rokem stále náročnější a bych chtěl za to velice poděkovat jak všem z festivalu, všem organizátorům, všem podporovatelům, protože bez nich by to nešlo a my jsme opravdu pyšní na to, že festival ve Zlíně máme. Neodpustím si rovnou téma velké kino, které se vždycky tady objevuje každý rok. A každý rok poslouchám, že nejsme úplně schopní na městě, že stále je zavřené. Já bych chtěl říct, že se snažíme. V současné chvíli postupujeme tak, že stále se projektuje. V letošním roce by měly proběhnout zátěžové zkoušky na nosnou konstrukci, to znamená, budeme čekat, jestli nám to spadne, nebo to ustojí. Věřím tomu, že to nespadne, že samozřejmě tím, že to dělá odborná firma, tak jenom nám zjistí, jestli ta nosná konstrukce je do budoucna použitelná nebo není. A kdyby nebyla, tak máme teďka projekt nachystaný variabilně, takže vlastně buď uděláme rekonstrukci toho současného, anebo uděláme repliku, kterou památkáři by neviděli rádi. Takže věříme, že v případě, že nám nosná konstrukce nevyjde tahové zkoušky, takže samozřejmě se pak budeme diskutovat s památkáři a podaří se nám to jim vysvětlit, že to prostě musíme zvládnout jinak. Předběžně to jejich stanovisko máme. Takže pokud to všechno takhle půjde, tak by ten projekt měl být nachystaný v roce 2025. Tak jenom ono to táhne se to dlouho, víme to o tom, vstoupil nám do toho trošku covid a další některé věci, že to nabralo nějaký rok zpoždění proti původnímu plánu, ale ten projekt je složitý, protože samozřejmě se tam jednalo s památkáři, je tam spousta právě těch neznámých, co v jakém je stavu, protože se jedná o rekonstrukci, nikoli o stavbu něčeho nového v současné chvíli. Takže to jenom spíš, abyste věděli, protože vždycky to během festivalu někdy dostanu za uši, že s tím nic neděláme, tak hlásím, že děláme. Snažíme se, ale neumíme urychlit projektování a další věci, které jsou vysoutěžené a dělá to odborná firma. Takže to spíš jenom za mě, asi abychom to věděli na začátku, když
Když se někdo z vás bude ptát, v jakém je to stavu, tak neuslo to. Snažíme se a věříme, že najdeme taky finanční prostředky na tady tu budoucí rekonstrukci, protože má stát kolem 400 milionů korun bez DPH v současné chvíli, což je obrovská částka, kam se nám to vyšplhalo. Zítra máme mít jednání s panem ministrem kultury, abychom zase ho trošku posvětili opravdu s tím, že v jakém je to stavu a vzhledem tomu, že s panem ministrem kultury se známe ještě z pozice jeho, kdy byl primátorem Plzně, tak věřím, že pochopí, v jakém stavu jsme naše financování krajského města, takže ačkoliv on je ještě v rámci Plzně mezi těmi čtyřmi zvýhodněnými, takže jsou trošku v tom jiném světě, ale věřím, že si to vysvětlíme a podaří se nám postupně získat podporu a externí financování na tento zásadní projekt pro město Zlín. Takže moc krát děkuju za to, že tady jste, moc krát děkuju opravdu festivalu a věřím tomu, že všechno klapne, tak aby všichni byli spokojení a za ten týden se tu potkáme opravdu s těmi úsměvy na tváři, jak to na vás vidím teď a jak u všech za tímto stolem a moc krát vám za to děkuju a těším se za týden opravdu za plný sál, plný úsměvů a plný opravdu pozitivní energie, kterou nabíde za tento týden. Děkuju. Jiří Kodec, děkujeme i za slibné zprávy. Milan Adámek, rektor Univerzity Tomáše Bati. Tak, hezké odpoledne všem. Pan hejtman sdělil částku, kterou podporuje Zlínský kraj, pan primátor sdělil částku, kterou podporuje Zlínský kraj a naše univerzita, musím sdělit také, nepodporuje teda finančně tak výrazně, ale zejména aktivitami, které jsou spojené se samotným chodem toho filmového festivalu. Já jsem ty aktivity tady představoval už minulou tiskovou konferenci, ale snad bych vypíchl jenom dvě. Bude zase udělán čestný doktorát nebo hvězdný doktorát, který k tomu dojde v úterý příští týden před velkým kinem 6. jestli se nepletu, června v 15.30. A možná bych zmínil ještě jednu aktivitu a to je možnost registrovat se do seznamu dárců kostní dřeně, což bych poprosil možná redaktory, aby tady tuto aktivitu nějakým způsobem zpropagovali, protože si myslím, že je to velmi důležité pro všechny. Takže ta možnost je registrovat se do seznamu dárců kostní dřeně tady někde na školní ulici za knihovnou ve stanu. Takže tolik asi ty zásadní dvě, samozřejmě Fakulta humanitních studií, multimedii, Fakulta multimediálních komunikací, Fakulta technologická se výrazným způsobem podílí na aktivitách, které budou prezentovány během filmového festivalu. Tyto dvě bych chtěl zdůraznit, takže přeji všem hezký filmový festival. Milan Adámek, děkujeme. František Červenka, výkonný ředitel kovárny Viva. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Jsem rád, že kovárna Viva může pokračovat dlouhodobé spolupráci se Zlínským filmovým festivalem a podpořit tuto významnou akci. A tím naplňujeme naši hodnotu být společensky zodpovědnou firmou. Festivalu se naše firma snaží využít pro setkání s našimi obchodními partnery, ale i naši zaměstnanci využívají široké nabídky filmových představení doprovodného programu. Chtěl bych vás taky pozvat na náš stánek, který letos bude blízko Komenského parku. Hravou formou chceme seznámit děti, rodiče, ostatní návštěvníky s naší firmou. Závěrem jménem naší firmy chci popřát festivalu filmovým divákům, návštěvníkům krásné zážitky. Děkuji. František Červenka, děkujeme. A teď Petr Koliha, výkonný ředitel ČTD. Dobré dopoledne. Rád vás vidím. Nemusím snad zdůrazňovat, že Česká televize jako generální partner a samozřejmě i celé Dčko je hrdým partnerem Zlínského festivalu. Je to po dlouhou dobu, co spolu spolupracujeme a myslím, že to je ku prospěchu obou stran. Musím říct, že my jsme vlastně letos, tady naše účast je letos pod dojmem našeho 10. výročí. Připravili jsme řadu programů, které jsme kofinancovali nebo financovali, které zde předvedeme. Máme hlavní soutěži, jeden projekt, další mimo soutěž. Máme tady Dům České televize, budou tady různá setkání, semináře, například o animaci,
další. Já teď tady nechci vypočítávat konkrétní program, já bych vlastně chtěl poděkovat Zlínskému festivalu. A je to trošku osobní, teď se omlouvám, ale vlastně já jsem sem přišel přesně před 20 lety, abych tady se podílel na existenci tohoto festivalu. Tady jsem pracoval pro Zlínský festival. Jako Pražák jsem se zamiloval Zlín a do dneška ho vlastně mám rád jako unikátní, zajímavý město. A před 10 lety jsem vlastně odsaď odešel vybudovat podle projektu Petra Dvořáka, generálního ředitele, vlastně Dčko, který jsme se svým týmem skutečně rok budovali a využil jsem veškerých znalostí tady ze Zlínského festivalu. Takže ono to má nějakou kontinuitu, ta dětská tvorba, já myslím, že spolu máme tu popeční šňůru opravdu pevně spojenou. Takže pro mě to je opravdu osobní silný zážitek a já věřím, že ten letošní ročník dopadne dobře a těším se na něho. Moc děkuju Petru Kolihovi. Teď už se dostáváme k tomu, co nás čeká v příštích 7 dnech. Já řeknu, co čeká Pavla Nového v příštích minutách a to je Červený koberec. Pavle, vy budete takzvaně na kobereček, ale myslím, že to bude celkem příjemné. To je jenom vysvětlení toho, proč se Pavel tak trošku zdejchne za chviličku, protože ho čekají další povinnosti, ale abyste byli smutní, tak bude možnost se s ním třeba nějak domluvit na rozhovoru nebo pobavit během toho úvodního ceremoniálu, který nás čeká v 10 hodin přesně, tak proto tak trošičku spěcháme. Teď Markéta Pášmová, jako umělecká ředitelka festivalu, prozradí, proč jsme vlastně tady, co nás čeká v příštích 7 dnech. Dobré dopoledne, dámy a pánové. Tak v letošním roce odpromítáme 295 filmů z 50 zemí světa. Hojně jsou zastoupeny evropské země, jako je třeba Norsko, hodně je zastoupena třeba Kanada, ale máme filmy z takových exotických destinací, jako je třeba Katar, Singapur, Nicaragua, je jich celá řada. A já bych ráda teďka zmínila tu událost, která se bude konat za malou chvíli, a to je slavnostní zahájení a světová premiéra filmu Tonda Slávka Kouzelné světlo, což je film česko-slovensko-maďarské koprodukce, který nejenom, že bude u nás uveden ve světové premiéře, což je vždycky velká událost, a ještě ve spojitosti s tím, že ten film je český, tak má další spojitosti, a to ty, že jednak část postprodukce se dělala tady ve Zlíně, v jednom z animačních studií, a další konotací je také to, že Zlínský kraj přispěl dotačním programem na výrobu toho filmu. A tou třetí konotací je to, že letos se zaměřujeme mimo jiné také na český animovaný film pro děti, takže si myslím, že to všechno spolu krásně souvisí. A tou velmi krásnou a milou konotací je to, že je tady mezi námi pan Pavel Nový, který dnes získá Zlatý střevíček za přínos dětskému filmu. A on sám namluvil také jednu z hlavních postav v tomto filmu. Je to postava domovníka. Tak nevím, vy jste to, Pavle, ještě neviděl, ten film. Ale já se chci zeptat, vy jste naším hostem, já si myslím snad každoročním. Já si nepamatuju ročník, kdybyste tu mezi námi nebyl. Ale letos to bude trošku jiné. A říkám si, že protože jste teďka v té slavné pozici, tak jestli třeba si nebudete muset obléknout i kalhoty, smoking, jak to snášíte ty věci? Tak omlouvám se, smoking nemám, z toho jsem nějak jsem přibral, ne. Do něj se nevejdu, není to, ale povinný dres, kvůli tomu jsem si pořídil jiný oblek, tak dejte se překvapit, možná mě někteří nepoznají večer, ale já budu mít takovou cedulku na krku, tam bude napsáno Pavel Nový, aby si to nikdo nesplet. A je mi ctí hasičským majálesem vlastně být součástí tohodle toho největšího dětského filmového festivalu na světě. Doufám, že to ještě pořád platí. A ještě chci říct, že vlastně mám radost, že se to sešlo tak, že tohle je číslo 63, to je dvojnásobek půlky. Ano. A to má, já jsem trošku takový magor, takže pro mě to má takový mystický podtón, nebo nadtón vlastně. Takže je to pro mě dvojí vyznamenání. No, pro nás je to velká čest a radost, že vás tady a máme. A ten film doporučuji vidět, protože já jsem neviděl celý,
ale když jsem to namlouval, tak jsem si nechal velký kus pustit, abych věděl, do čeho jdu. A musím říct, že to stojí za to vidět. Je to moc krásný film, takže pokud ho nebudete mít možnost vidět teď, tak určitě ještě v programu je a do českých kin vstoupí před Vánocema. Takže teď je jedinečná příležitost. Pavle, moc krát děkuju a vy novináři budete mít samozřejmě možnost ještě potom pana Nového vyspovídat. Já děkuju, vracím mikrofon a valím na kobereček. Ano. To byl ranní zahajovací film a protože vy dobře víte, že Zlínský festival má to specifikum, že má zahajovací filmy dva, ten večerní je proto dospělejší publikum, tak tam odstartujeme také světovou premiérou, tentokrát kanadského filmu, který se jmenuje Billy Blue. A tady vidíte obrázek z toho filmu. Je to takový letní příběh o první romantické lásce. Takže je to příběh o něčem, co si troufám doufat, zažil každý z nás. A zase to nějakým způsobem navazuje vlastně na témata, kdy se chceme věnovat teenagerům a vlastně dospívajícím. Takže ten film, ještě připomenu, že ho přijede představit krásná delegace v čele s režisérkou, s hlavní hereckou představitelkou a se scénáristkou, jsou opravdu nadšení a těší se. Přivezli si sebou i PR specialistu a fotografy a všechny lidi, tak to bude velká sláva. Takže to byly zahajovací filmy. A já si myslím, že jak už zaznělo, tak Zlatý střevíček dnes večer získá pan Pavel Nový a na závěrečném gala večeru to bude paní Zlata Adamovská. Představím vám moc ráda ještě i další hosty, kteří budou. Možná víte, že už několik let máme projekt, který se jmenuje Young Stars, kde se snažíme našim mladým divákům přivážet talentované mladé herce. V letošním roce to bude Antonie Formanová a Vojtěch Vorochodský, kteří společně zasadí strom, tak jak je zvykem, a budou tady ve Zlíně pobývat tak, aby se s nimi veřejnost mohla setkat. Dalším projektem, který existuje už řadu let a který pořádáme ve spolupráci s Kapkou naděje, jsou Hvězdy na chodníku slávy před velkým kinem a v letošním roce ji získá Tereza Ramba a Jan Cina. No a teď se podíváme na tu velikánskou řádku herců, těch, kteří sem jezdí pravidelně, i těch, kteří v letošním roce přijedou úplně poprvé. Myslím si, že je to široká paleta, že si tam vybere snad úplně každý, těch slajdů je tam několik, takže musím říct, že naši kolegové se opravdu velmi snažili. Je tam řada herců třeba z populárních seriálů, na které si myslíme, že se dívají i teenagery, takže si tam určitě někdo vybere. Samozřejmě všichni tihleti hosté budou tady ve Zlíně, budete je moci potkat na Červených kobercích nebo ve Festival Café, nebo jen tak třeba ve městě, v parku. No a máme samozřejmě mezinárodní poroty, těch porotců je celkem 18 z 11 zemí světa a já vám představím dvě dámy. Jednou z nich je paní Jitka Schneiderová, která bude v porotě pro dětský film a druhou je paní Hanka Wagnerová, která bude v porotě pro dospívající a mládež. No a nedílnou součástí Zlínského festivalu je už mnoho let industry program, který začíná zítra a já bych ráda vypíchla právě projekt, který se jmenuje Film Talent Pitching Forum, kde budeme zítra vlastně rozdělovat peníze, které vzejdou z dražby filmových klapek, která se uskuteční v neděli. Určitě jste všichni na tyto programy zváni. Jedním z takových jako zajímavých projektů je třeba současná česká literatura pro děti jako zdroj filmového námětu. Určitě ráda upozorním na blog, který se jmenuje Zlín, město filmu. Klidně poprosím dál. A už několik let ve spolupráci s Technologickou agenturou České republiky organizujeme filmovou cenu Technologické agentury, která se bude vyhlašovat dnes večer. A vlastně smyslem té ceny by mělo být vzbuzení zájmu mladých lidí o vědu. A letošní úplnou novinkou jsou projekce v Praze. Je to vlastně úplně poprvé, kdy se přímo v průběhu festivalu
konají filmové projekce v Praze, v kině Atlas. Bude tam uvedeno 14 filmů, které budou uvedeny jak pro veřejnost, tak pro školy, takže náš Věhlas sahá i do Prahy. Na to se těšíme, doufáme, že to bude mít hezký ohlas. No a to je všechno, má prezentace skončila, děkuji za pozornost. Děkuji Markétě Pášmové, poprosím výkonnou ředitelku Jarmilu Záhorovou. Takže na mě je pokračovat v tom, co jsme připravili. Markéta hovořila o filmovém programu a o industry programu. Já si dovolím navázat dalším naším odborným blokem a to je konferenční blok, který je připravený nejenom pro pracovníky, pro pedagogy, ale také pro další lidi, kteří nebo návštěvníky, kteří se zajímají o volnočasové aktivity a o školní aktivity dětí a mládeže. Budeme se věnovat pedopsychiatrii, mediální gramotnosti, bude konference Media dětem a včetně tohoto konferenčního bloku jsou také tři akreditované semináře akreditované ministerstvem školství. Takže je to takový ucelený blok, který zase najdete v našich materiálech programově a případně můžete navštívit. Dovolte mi, abych se věnovala teď dále té neodborné části a věnovala se doprovodnému programu. My jsme se rozhodli pokračovat v trendu, který jsme začali v loňském roce, a to rozdělit od sebe trošku program, který je věnovaný menším dětem a dětem v doprovodu rodičů a který je věnovaný teenagerům. Takže opět jako v loňském roce, Park Komenského je zaslíbený dětem v doprovodu rodičů a králuje mu samozřejmě království Viva. Takže jak říkal František Červenka, generální ředitel našeho generálního partnera kovárny Viva, v Parku Komenského najdete příjemnou chillout zónu, kam si můžete chodit odpočívat z toho ruchu, který na festivalu zažijete. A hned vedle chillout zóny stojí dům České televize, který, jak je ve Zlíně zvykem, opanuje program a osobnosti kanálu ČTD. A věřím, že společně tam ty narozeniny Dčka prostě dobře oslavíme se všemi návštěvníky. Ten park je ovšem velmi veliký, rozsáhlý, tak já to budu teď už jenom tak střílet. Budou tam aktivity v dopoledních hodinách workshopové pro školy, v odpoledních hodinách prezentace a otevřený program našich dalších partnerů, který s nimi společně připravujeme, ať už to bude Český rozhlas Junior, kde v Český rozhlase ve Zlíně bude trošku více prezentovat také v rámci svých stých oslav. Ale bude tam také prostor pro mateří doušku Sluníčko. Univerzita Tomáše Bati tam bude mít svůj prostor, kde se budou prezentovat jejich aktivity a jak už bylo řečeno, také to bude místo, kde se bude dát přihlašovat k odběrům kostní dřeně. V sobotu vypíchnu z tohoto prostoru dvě akce, na které bych chtěla upozornit, a to je v sobotu 3. se v Parku Komenského společně s Albatros Media pokusíme připomenout nepřekročitelné výročí, a to je dalších 100 let, a to je 100 let studia Disney, takže tam bude trošku program i tohoto typu. Následuje v neděli program zaměřený zase trošku se smeknutím kloboučku směrem k České televizi a k jeho večerníčku, který jehož znělka má letos 60. výročí. Takže v 17 hodin v neděli v Parku Komenského. Je to takový program, který půjdete-li okolo, myslím, že vás zláká a dokážete se tam příjemně pobavit. Přeskočím na náměstí Míru, festival kafe, kde bude vládcem Vladimír Kroc. Kavárna Potmě, Český rozhlas celý týden, velká modulární stavba, už tam stojí, přijďte si zažít zážitky takové, jaký si život žijí naši nevidomí spoluobčané. Je to společně s nadačním fondem Světluška, je to nadační fond Českého rozhlasu. V pátek, Den se Škoda auto, sobotu, velký program, který zase směřovaný k tomu Českému rozhlasu. Přeskočím z náměstí do Sadu Svobody a to je to místo, které je za nás zaměřeno na teenagery. Celý týden tam budeme samozřejmě promítat filmy, protože o filmu je celý náš festival, ale tam to budou filmy vyloženě vybrané a zaměřené na teenagery. Plus je to místo, kde budeme pracovat s naší sekcí seriálů pro teenagery, kde projekce těchto seriálů budou doprovázeny odbornými úvody, besedami. Chceme si prostě s mladými lidmi, s naší mládeží povídat o těch problémech, které si oni žijí, ale také jim chceme říkat, že život není jenom prostě
černobílý, je všelijaký, je opravdu velmi barevný a je potřeba se umět to přijmout, že jednou jste nahoře, jednou jste dole, jednou se vám daří, nedaří, prostě, že je potřeba jenom jít dopředu. A proto jsme připravili blok besed, který jsme pojmenovali jak jinak, než podle jednoho z hostů, který je účasten tohoto programového bloku. Blok se jmenuje Život je takovej a jedním z těch hostů je také Loufanánek Hagen. Kdo víte, tak víte, že to je jedna z jeho písní. Další hosté, kteří se v tomto bloku, kde si budeme opravdu povídat o tom, o těch různorodostech života a nebo o výrazivu, které se používá, jsou profesor Michal Stehlík, Petr Horký, Tereza Pergnerová, Adela Elbl, Bendula Pitzingerová a další, kterými si budeme povídat na téma, že opravdu je s tím životem potřeba jít a nezahazovat tu lopatu příliš brzo. Tak na zámku v Sadu svobody bude ještě je VR kino postavené, jsou tam aktivity věnované trikovému filmu, animacím a podobně, ale všechno vlastně zaměřené primárně pro cílovou skupinu teenagerů. Večer se tento prostor změní zase s ohledem na to, kde jsme a pro koho je ta zóna určena, v Partistán s večerními DJskými programy a věřím, že se tam s mnohými potkáme a že to bude velmi příjemné. Snažím se utíkat rychle a tím pádem jsem doběhla do dne, který se jmenuje neděle. Je to neděle 4.6. a ta je, jak víte, zaslíbená nejen dražbě filmových klapek, která je velmi důležitá pro náš projekt a pro nadační fond, kterého je Filmfest zřizovatelem, ale také se 4.6. v 10 hodin před kongresovým centrem startuje festivalový půlmaraton Monet plus Zlín, již je to 8. ročník. V tuto chvíli už máme více než 1200 registrovaných běžců, ještě stále registrace probíhají. V tomto případě, prosím, dovolte mi poděkovat partnerům, které vidíte na slajdu nade mnou. Ten závod je v tuto chvíli největším běžeckým závodem na střední Moravě a věříme, že jsme ho dobře připravili. Ještě se k tomu za chvíli vrátím. V 15 hodin nás pokračujeme v trendu běhání a to je RBP rodinným během. Je to závod pro ty, kteří si netroufnou na půlmaraton, čtvrtmaraton a tak dále. Ale dovolím si upozornit, sami víte, jaká je v tuto chvíli složitá situace dopravní, parkovací ve Zlíně. Tímto chci poprosit všechny, aby byli ten den na nás trošku schovývavější. Ale také chci zároveň poděkovat dopravnímu podniku, dopravní společnosti Zlín Otrokovice za to, že nám umožnili a pomáhají nám v tom, aby běžci mohli odparkovat auta více na krajích města, protože ti, kteří mají startovní číslo v ten startovní den u sebe, mají připnuté, mohou jet tím městskou hromadnou dopravou zdarma. Moc za to děkujeme, je to pro nás velká pomoc, protože my to budeme komunikovat směrem do běžců a věříme, že se podaří nám udržet ve městě klidnější situaci a sportovci budou spokojení a věřím, že i návštěvníci festivalu, protože na ten rodinný běh už je v tuto chvíli přihlášených více než 650 běžců, takže nám opravdu ve Zlíně bude se pohybovat ten den více než 2000 sportovně zaměřených lidí z celé Moravy a k tomu, a nejenom Moravy, a k tomu ti naši festivaloví hosté, pro které jsme vlastně celý ten festival připravovali. Je toho ještě mnoho, co bych tu mohla vyprávět, protože nás tlačí čas, neudělám to, ale odkáži vás na mobilní aplikaci Zlínfest, která je v tuto chvíli již všude k možnosti ke stáhnutí, jak pro iPhony, tak pro Androidy. Prosím, stáhněte si tuto mobilní aplikaci, protože v ní se dozvíte nejenom o filmovém programu, nejenom o doprovodném programu, můžete tam kupovat lístky, můžete s ní vlastně se příjemně pohybovat po festivalu. Jsou tam také naše novinky, je možné si tam pustit naše živé přenosy, protože součástí festivalu je také festivalová televize, kterou už 7. rokem děláme společně se studenty Univerzity Tomáše Bati, Fakulty multimediálních komunikací a vlastně přenášíme jak festival kafe, přenášíme Červené koberce, jsou tam denní zpravodajství, vyrábíme prostě velké množství programů a budeme rádi, když je budete konzumovat a věříme, že vlastně je to velmi příjemná propagace jak festivalu, tak toho dění, které se nám, pevně věřím, podaří také letos ve Zlíně pro všechny návštěvníky připravit. Součástí aplikace jsou také ještě odkazy na další tři, protože není ničeho málo, znáte to. My opět máme aplikaci pro rozšířenou realitu AR Zlínfest,
protože naše některé nosiče jsou osazeny rozšířenou realitou, to znamená na filmových plakátech si můžete pouštět filmové trailery, v katalogu to stejné, noviny jsou osazené videí. Prostě pracujte s naší aplikací a věřím, že si ten zážitek zase dá ještě trošku rozkročit dál. A musím vzpomenout ještě jednu věc, a to je, že v letošním roce máme nového hlavního partnera, který se stoupnul do řady těch již osvědčených, jako je Škoda Auto, Golden Apple Cinema a Zlaté jablko. A tím čtvrtým naším hlavním partnerem je skupina Seven. A společně s nimi, nebo spíše oni, připravili pro naše návštěvníky únikovou exitovku v prostorách města Zlína, takže když si stáhnete exitovku, tak můžete hrát, myslet si, že je blackout, a zkusit se dostat prostě někam, kde zase zahodíme tu elektriku. Takže to je pozvánka k naší novince. Dále máme aplikaci, která je pro zážitky festivalových hostů. Mohou si tam ukládat fotografie, videa a podobně. A na závěr jim prostě přijde velké video z jejich zážitku na festivalu. Těch věcí je mnoho. Nechci už dále pokračovat. Prosím, stáhněte si aplikaci. A dámy a pánové, zveme vás na festival a prosím, užijte si Zlín Film Festival, jeho 63. ročník. Jarmila Záhorová, děkuji. Teď je ta chvilka, ale opravdu chvilka, pro vaše dotazy. Máte-li nějaké? Já už to znám, tušil jsem, že spíš si je necháváte pro sebe, až budete tváří tvář vyspovídávat jednotlivé členy vedení festivalu nebo partnery, popřípadě hosty. Oni budou k dispozici i po začátku po 10. hodině, protože teď už je čas, kdybych vás měl pozvat na zahájení festivalu tady do velkého sálu. Začínáme přesně v 10 hodin a jak už jste slyšeli, tak ten film, který je úvodní dopolední, Tonda Slávka a Kouzelné světlo, určitě stojí za zhlédnutí. Takže já nevím, jestli to zaznělo, dneska je 1. června, krásně to vyšlo, že právě dnes začíná na Den dětí festival, který, jak už bylo řečeno, je svého druhu největší a taky nejstarší na světě. Tak ať se vám tady všem líbí. A samozřejmě, jak už to tady chodí na úvodní konferenci, tak závěrečné úvodní slovo má Česmír Vančura, prosím. Děkuji všem mým předřečníkům. Vidíte, že to, co se tak vznáší tady v tom etéru, je, že festival překračuje svým významem nejenom hranice Zlína České republiky, ale i Evropy. A stejně je to i s městem Zlín. Festival svým významem přesahuje Zlín, přesahuje náš region. Jsme za to moc rádi, že nacházíme v průběhu let stále větší porozumění pro přípravu organizaci toho festivalu, že se k nám hlásí další partneři a že zůstávají ti, kteří už u nás byli dříve. My se jim to samozřejmě snažíme zase vracet způsobem, který tušíme, že v jejich očích obstojí, odvést dobrou práci. Já musím říct, že v této souvislosti i velmi oceňujeme tu komunitu nejenom festivalovou, ale vlastně celý Zlín a zlínské občany. Vy všichni se pokoušíme v tom týdnu být nejenom dobrými organizátory festivalu, ale pokoušíme se být i dobrými hostiteli a reprezentanty našeho města a regionu. Děkuji moc všem, kteří to taky tak chápete a kteří nás v tom podporujete. Přeju moc hezký týden spolu s námi a držte nám všichni moc palce. Spoustu věcí máme pod kontrolou a úplně všechno ne, víte, jak vypadá ten život, takže budeme se nicméně moc těšit, že ten týden strávíme spolu s vámi. Děkuji všem, kteří připravili konferenci, ale samozřejmě, kteří připravili především letošní 63. rok našeho festivalu. Děkujeme za pozornost, děkujeme za váš čas a pojďme na to, užijme si festival.